Tereza Krajbichová, nevítězně Bresko. Na trojice Emanuele Giappini, Itálie na štěrce. Udělám Krachlíč na pětce Petr Ajdaj. A u časomíry vystřídal Spada Nechvátal. Změna. Bye.
Thank you.
spotkání mezi českým reprezentantem Martin Kubátem a Magdalena s Losilátem. Na bude vítězí Roh Modrý, Maďar Sil, Rákov Sil, Silák a postupuje do finále, kde se střet